si na sebe to tílko. A je jedno, jestli máš nějaký akné na zádech, nebo na hrudníku, nebo nějaký flíčky, puntíky, jizvičky, nebo nějaký další nedokonalosti na svých rukou, anebo celkově těle. A je taky jedno, jestli tvoje ruce zrovna nejsou nejmenší a nespadají do těch dokonalých mír, je to úplně jedno. Nemusíš se potit a umírat vedrem v tričku celý léto, jenom kvůli tomu, že by se zbála, co si o tobě pomyslí ostatní. Oblíkej se pro sebe a proto, aby ty se cítila dobře a aby se to líbilo hlavně tobě. A nesnaž se nějak omezovat nebo bránit si něco nosit, jenom kvůli tomu, co si ostatní pomyslí, protože jejich názor ti může být úplně zadku. Mějte se krásně, užívejte si hlavně léto a nenechte si ho nikým takhle zkazit, protože léto je o tom, abychom si ho tady užívali, měli spoustu zážitků, užívali si sloníčka a ne se báli toho, jestli naše ruce v nějakém outfitu nevypadají až moc tlustě.